Ty pičo, mě z toho máš špatně, hoši. Já to asi nejsem připravený. No hele, tak tuhle mapu musíme nastudovat, aby jsme se do ní mohli jako pustit. My nevíme, co nás čeká potom, já jsem to hledal na YouTube a tam nic reálně není. Hele, tak jde, musíme si zapamatovat věci. Hopajda, hopajda, teďka z boku, hopajda, teď neskákat, teď skočit, dobrý, pičus, vole, jebnutej, vole! Ty jsi to vyspejleroval. Já, když jsme to hráli včera, už tuhle mapu. Já jsem hledal na YouTube, jestli najdu, co je po tomhle, a nenašel jsem ani jsem nenašel tu včerejší mapu, nějaký speedrun. Nenašel jsem vůbec nic. Ježiš, to je kokot, ty vole. Ticho, ale jdem se na to zasoustředit, jako o co tady jde, já neumím vychytat ten prostřední. Tady nic. Tenhle. Tohle jako co? Tohle jako... Vysvětlíte mi tohle. Vysvětlíte mi, jak uhnout tomuhle. Nechápu, jak tomu uhnout. Jsou tam břitvy, jsou tam koule. Ze strany. Jako tam valej nějaký kvádry. Nevím, jak mám to vychytat. Nevím, jak to mám vychytat. Snad se tam dostaneme víckrát, aby jsme to mohli zjistit. Tohle je halus, poběžím po prostředku, hop, dobrý. Hop, a co teď, ty vole? 4! 2 plus 2 je 4, 2 plus 2, 2 x 2 je 8. What the fuck, piča, tady mám počítat matiku u toho, ne? První je násobení, já jsem piča. První je násobení, proto mě to dalo jebu do hlavy. Vidíte, ale že si to pamatuju z matiky, že je první násobení, ty vole. Ty piča. Hell yeah. Tohle nevím, jak jsme dali chat, jo? Ale jenom bohaluz! Já nebudu prostě. Pičo, štěstí tady nedali nějaký funkce, který máš vypočítat, nebo nějaký pičoviny takový. Brzo. Fakt nemůžu vychytat hochu, jako. Teď jsem byl moc rychlej, pičo, mě to zametlo, jak... Chat, musíte prostě, to je ta hra, jako neraďte mi, to prostě není o tom, jako že mi radíte, vole, já vím, co mám dělat, ale někdy to prostě nevyjde. Myslím, že to nebude ta lehčí mapa, jo, že potom nás... Já jsem to neměl říkat, my tady budeme 3 hodiny, mě to úplně jasný. Co ti jebe? No to je sračka, to jsem neviděl! Ale už jsme tam byli skoro. Máme achievement, oink, oink, vole. Tak, klidu. Ale jak to mám udělat? To prostě musí ta břitva přijít úplně přesně na to, abych mohl vůbec. Já se musím zastavit. Já nemůžu zastavit, protože mi to utopí, ta pičovina. Rozumíš? Vole, čo, já už tě nemůžu poslouchat, ty demente. Dobrý, nic. Co tady ještě hrajou? Jo, tady mají jiný pecky ještě. To je jiný level, hoši. Hell yeah. Nic nedělej. Ty pičo, co to dělá? Uhni! Sračka, vole. Vyjebaná, vole. Ty vole, jsem rychlej zase. Lehni si. Dej u těch koulí obskok. Ty vole, jaký obskok? Pes tě obskočí venku, vole, ti nohu. Jak mám udělat u koulí obskok? A běžím, neskáču. Takže děkuju za ty, bráško, ale máš ho úplně špatně. Ty kudo. Karma, promiň. No a co teď, vole, co teď? Roluju! Já nemůžu čekat, aby ty koule byly za sebou. No, jakoby můžu. Ale... Hell yes.
Hej chat, vole, neserte mě, vole, nebo vám upeču dort ze svýho, vole, namočenýho varlete. Poslouchej mě, já to nemůžu jen tak oběhnout, když tam dokola běhají břitvy, ty vole. Já to můžu jenom oběhnout v případě, že ty břitvy jsou zrovna v takovém nastavení, že to oběhnu. Čekuj, běžím, běžím. Ale to musí vyjít, chápeš? To nevyjde! Ty musíš běžet a musí to vyjít prostě tak, že ty břitvy, to je prostě jak pičo. To je, vole, jak když přišli v Hobbitovi trpaslíci, vole, do za Tranduilem, nebo jak se ne, Tranduil je ten Šulin, za tam tím dobrým, vole, co dal Matrixu, toho agenta, tak jak když v Hobbitovi tam přišli a zrovna svítil ten měsíc, kdy on mohl rozluštit ty runy do Ereboru, vole, protože tam přišli na halus, kdy svítil stejný měsíc, ale přišli tam na halus! Jebe, vole, pičo, vole! Neprcej mě, křečku! Ono to vlastně je jednoduchý, já vím, že si jako říkáte, proč to nezahraje účet, ale... tahle hra úplně funguje jinak, než vy si myslíte, jo. To je tak vohaluzi, že kolikrát se ti to povede, kolikrát jsi prostě v prdeli. Tohle třeba byla moje pičovina. To se dá tak označit samozřejmě, jo? To jako jo. Hopí, prostě v klidu to ber, prostě hopí. Si nenech se tím rozhodit, ta hra tě chce rozhodit, rozumíš? A ty se nesmíš nechat, prostě v klidu běž, prostě hopsík, jo, tady křeček, jeb ho, hops. Já prostě běžíš, tady kundovina, přesně to, tady jumpuju, čtyřečka, tady šestečka, teď prcej nějaký, vole, kundí výzdy, prostě to jumpuj, jebe ti ty, co to je! Ale jako dívej, to moje taktika funguje, prostě hopí, prostě neřeš to, říkám, nenech se tím, vole, rozhodit. A vidíš, jak to funguje, prostě musíš bejt s tou hrou zajedno, piča vyjebana. Úplně jako hovno. Teď jsem tu hru předběhl normálně! No, pinu děj, hopajda. Já na to seru, normálně vemu slepicu a odjebu se jou do vesmíru! Včera jsem to 4,5 hodiny trolil, jak mi to vyšlo, vole, měl jsem diváky až do jedný do rána, ty vole, hoši, přemýšlejte, já jsem markeťák jak piča, já vím, co dělám. Ta hudba mě nalazuje. Čet, já s váma nemluvím, prostě, držte hubu, teď s váma 10 minut nepromluvím, vám říkám. 10 minut s váma nemluvím, vole, řekněte to ostatním, proč nemluvím. Stačí, že mám antidepresiva. Nestačí to prostě. Ne, vole, já budu hrát, vole, takový pičovin. Je to dobrá hra. Je to dobrá hra. Si mluvím sám pro sebe, vole. Jumpuj to. Ty jsi debil! Co to bylo, ty vole? Ty debile! Teď musí být ten nůž, nic víc. Brzdí ty píčo! Já se nebudu dívat do chatu, chat. Já nemám ti co říct! Hell yeah. Nemám! Hell yeah.
Naskáčujeme do prdele někam! Myslím, že to nebude ta lehčí mapa, jo? Že potom nás... Já jsem to neměl říkat, my tady budeme 3 hodiny, mě to úplně jasný. Tohle je taková pičovina, ti říkám, že tohle je nejhorší z celý... Co to je? Ty vole, to se oddaluje! Uni ty debile! Ty pičo, já jsem hlavně spadl! Já jsem spadl! On se zabil ještě, ty vole, snad jsem to přišel. A do píči. Co jsem čekal, ty vole? Já jsem čekal, že jsem to dohrál, vlastně já jsem čekal, že jsem to dohrál. Ale mě nedošlo, že za dalším peklem bude další agent. Vlastně ne, no, jako to ne. No tak to ne, držte piču, vám říkám úplně okamžitě, jako. Tohle tady nebudu 100krát poslouchat. No. Tak ty se snad posrala! Naši tak to nic jako nám to nám neví. A to nám neví, ty pičo, tak ta je uřvaná děvka.